Dobrý večer ještě jednou. No a jak jsem říkal, jak vidíte, partner, jsi si se také přelekl, ale tam není ten rozdíl tak zásadní. U partnerky jsme uchtěli kousek sukně, vzali jsme jim něco z toho vršku a rázem tady máme latinsko-americké tance. Přesuneme se, protože pokud se nemýlím, tak předvčerejškem skončil karneval v Riu. A my se přesuneme právě do Brazílie a dáme si úvodem nádhernou, slunečnou, teplou, nebo přímo horkou sambu. Jdeme na to! Thank you.
Tak je necháme trošku vydechnout, protože musíme si je podstíhat a ty ukázky jsou opravdu dlouhé. Tak já je nechám trošku vydechnout, mezi se můžou přijít ostatní, co si už vyzvedli v tom bolu. Ty ceny, prosím vás, ceny už jsou všechny v oběhu, takže kdo máte obálkovou metodu, nemyslím teď veřejnou zakázku, myslím obálkovou metodu, jako kdo máte výhru nebo nevýhru, tak už se vydávají ceny. Všechny obálky jsou prodané, takže je potřeba se mrknout, jestli se něco nevyhrá. Přátelé, říká se, kdo nebyl na klubě, jako by nebyl. Mohu to potvrdit, uvidíme nádherný tanec, který pochází z tohoto ostrova, který je vším možným, jenom ne, je perlou Karibiku rozhodně, ale je vším možným, jenom ne ostrovem svobody. Tak, jak ho 50 let Kubáci nazývali a hlásali to do celého světa. Je tam nádherně, ale je na dovolenou. Myslím si, že nikdo z nás by tam nechtěl žít. My se podíváme, jak domorodci tancovali pomalý, erotický tanec, který se jmenuje Rumba.
jak jste viděli, Pastor bude opravdu náročný. My si dáme poslední ukázku, kterou se s námi Kuba a Ester rozloučí. Poprosím třetí B ještě o chvilku pozornosti. I když chápu, že v tuto hodinu je to náročné. Třetí B, ještě se budeme chvilku koukat, otočíme se, tak jsou to naše děti. Potom se můžeme opít, tak děkuju, děkuju. Tak, dáme si poslední ukázku Kuby a Ester a to bude krásný, rytmický a závěrečný jive. Děkujeme moc, přátelé, no a teď my, no, jděte v ruce, viděli jste to, jo?